je víkend a já jsem konečně bez sádry. Měla jsem to celý týden ve škole, což bylo super. Ale už jsem konečně bez ní, jo. Už mi konečně sundali. Počkejte. Ano, já jsem si ji nechala, prosím vás. Jsem si ještě předtím, než mi sundala, jsem si ji trochu víc pokreslila, no. No a prostě konečně už ji nemám. Akorát musím mít. Mě se furt nevoluje. Akorát musím mít tu ruku v klidu a nic s ní nemám. Jenom musím mít trochu loupek kůže, ale to je jedno. Takže mega like, aha. Já jsem mega happy. A nevím, já jsem to neřekla dřív, ale není to jedno. Já si myslím, že jo. Takže jsem mega happy prostě. Jsem prostě happy a musela jsem o tom natočit video. Už mi jsem dali teda v pátek, ale já jsem to nechtěla natočit. Prostě já jsem happy. A bude další unboxing video. Ale musíme dát na toto video více jak 10 lajků. Protože třeba 50 lajků si dáme, jinak nebude unboxing. Takže dejte odběr, mě to pomůže, vám to neuškodí, je to zadarmo. A dejte, taky posílejte kamošům, klidně dávejte dislajky, lajky, odběry, zvonečky, cokoliv. Nic mi nevadí, ani ty dislajky. Ano, já ukazuju dislajky takto. To je jedno. A třeba to pošlete někomu, kdo by na mě třeba mohl udělat reakci. Já bych jsem ráda. Stala by jsem se slavnější. Oh yeah. Takže odběr, like a sdílet. A dislike. Takže děkuji moc. A asi nazdar.